Pojem greenwashing je pro běžného spotřebitele stále málo známý. Přesto se s jeho záludnostmi každý člověk setkává skoro každý den. Jak se nestát obětí greenwashingu? Pojďme se podívat na podrobnosti. Každý, komu záleží na svém zdraví a bezpečnosti naší planety, si pravděpodobně vícekrát koupil produkty označené ekologický. Nezávislý marketingový průzkum ukazuje, že asi 41% spotřebitelů je ochotno platit více za bioprodukty. Jsou ale tyto produkty skutečně 100% bezpečné pro naše zdraví a životní prostředí? Nebo je to další falešná mince? Do pokladničky takzvané zelené kamufláže. Nejprve si ujasněme, co je to produkt ekologického zemědělství. Mezinárodní certifikaci má pouze označení produkt ekologického zemědělství. Všechna ostatní označení jako eko, bio, přírodní jsou jen návnadou pro důvěřivého kupujícího nebo přesněji pro jeho peněženku. Ekologické produkty jsou dražší než konvenční, protože pro získání certifikátu je nutné splnit určité požadavky. Je zakázáno používat chemická hnojiva a pesticidy, regulátory růstu, syntetické potravinářské přísady a GMO. Krmivo pro zvířata nesmí obsahovat škodlivé látky, antibiotika a hormony. A samotná zvířata musí být chována ve volném výběhu. Všechny tyto podmínky nám umožňují získat kvalitní, chutný a podle našeho názoru bezpečný produkt. Skutečnost je však taková, že produktivita ekologické produkce je o 40 až 50% nižší než produkce konvenční. Výsledkem jsou velmi vysoké ceny životně důležitých produktů. Přirážka může činit až 300%. Navíc v roce 2020 činil podíl takové zemědělské půdy na celém světě pouze 1,6% celkové zemědělské půdy. Proč je tedy na pultech tolik výrobků s označením bio? A nejdůležitější otázka. Je vůbec možné vypěstovat biopotraviny v prostředí, kde dešťová voda obsahuje karcinogenní látky a kde se v ledovcích trvale nacházejí mikroplasty, skládky odpadků a jaderného odpadu? Nekontrolovatelné používání chemických hnojiv a pesticidů ničí půdní biotu, což vede k degradaci a vyčerpání půdy. Ukládání průmyslového, chemického a farmaceutického odpadu otravuje vodní zdroje naší planety. Vzduch, podzemní voda a dešťové srážky jsou schopny přenášet tyto škodlivé látky na velké vzdálenosti. To, co se děje na jedné straně světa, nevyhnutelně ovlivňuje druhou stranu. V důsledku toho neexistuje jediný čtvereční milimetr naší planety, který by nebyl tak či onak kontaminován. Proto se v ekologických produktech stále častěji objevují syntetické pesticidy, mikroplasty, antibiotika a těžké kovy. Je to slepá ulička. Si pomyslet. Což pak už nebudeme schopni vyrábět bezpečné přírodní produkty? Nepanikař! Ve skutečnosti lze problém zásobování veškeré světové populace kvalitními potravinami vyřešit v tvořivé společnosti během několika měsíců. Například v podmínkách všeobecného rozšíření vertikálních farem, které umožňují pěstovat zcela bezpečné potraviny bez použití škodlivé chemie. Chceš-li se dozvědět více o těchto a dalších technologiích, které již existují a budou dostupné každému člověku v tvořivé společnosti, podívej se na plnou verzi mezinárodního online fóra Globální krize. Naše záchrana je ve sjednocení. Člověk má právo žít na čisté planetě a jíst zdravé potraviny. To vše je možné pouze v podmínkách sjednocení všech lidí a vybudování tvořivé společnosti. Přihlas se k odběru kanálu a staň se součástí první generace, která otevře dveře do zlatého tisíciletí.